jak název napovídá, jak být šťastný v těžké době, mohli byste mít dojem, že jste se najednou ocitli na nějakém dni, kde se bude propagovat pop psychologie, ale není tomu tak. Naším hostem je totiž magistr Dalibor Špok, PhD, psycholog, psychoterapeut, který pomáhá klientům prostřednictvím individuálního poradenství v oblasti emočních problémů, růstu a seberealizace. Zabývá se také kariérním poradenstvím, problematikou hledání povolání a nadaných dospělých. Pořádá nejrůznější psychologické workshopy a publikuje psychologické i čistě publicistické texty pro širší veřejnost. Pane magistře, buďte vítán. Dobrý den. Tak, pojďme rozbít to první klišé a podívat se pod povrch. Štěstí. Štěstí v kontextu lidského bytí. Jak ho vnímáte vy? Mně je to téma hodně blízké a tím pádem o něm můžu vyprávět hodiny, což je velké nebezpečí. Tak já se budu samozřejmě snažit vybrat jenom několik pohledů na to. Tak já si odložím mikrofon a odejdu. Ne. Hned se můžete ptát, jenom abychom si trošku nahodili mapu, jak o něm uvažovat, protože... prosím, jenom kdyby to šlo trošku blíž k tomu mikrofonu, nebojte se. Protože samozřejmě štěstí je koncept hluboký, historický, kulturní, není to něco, co vymyslela psychologie. Takže taky mnoho z nás si pod ním představí mnoho různých věcí. A to někdy bývá první jádro problému. Já si myslím, že skutečně každý z nás, každý člověk chce být šťastný. To je jako jedna z jeho základních nejenom potřeb, ale cílů jeho života. Určitě to tak je. Problém je v tom, co si pod tím štěstím představí, nebo jakoby, co si myslí, že k tomu štěstí vede. To znamená ty cesty k tomu štěstí, které on potom používá v životě, které mohou být skutečně i potom ryze negativní, štěstí skrze závislost, skrze rizikové chování a tak dále, je de facto... To je uspokojení. Uspokojení, ale v jeho pohledu, v jeho vnitřním pohledu toto může být opravdu cesta k tomu štěstí, protože on nepoznal toto hlubší. Takže myslím si, že se v tom hodně lišíme a první věc, kterou bych řekl, co je dobré si uvědomit, že štěstí můžeme, nebo hodně lidí chápe štěstí jako prožitek. Jo, jsem šťastný jenom teď, když to ve mně právě je zapnuto. Ale to není asi to štěstí, o kterém my chceme hovořit. My chceme spíše hovořit o štěstí jako stavu, nebo o hluboké radosti spíše jako stavu, což je potom něco, jako je třeba stav manželský, stav studenta. Jo. Stav, když jste student, neznamená, že pořád studujete, když jste manžel, neznamená, že pořád... To se dělá v manželství, se hádáte, že? Tak děláte i jiné věci, ale to neznamená, že nejste v tom stavu a ten stav výrazně ovlivňuje vaše prožívání, vaše rozhodování a vaši spokojenost. Tak to je, myslím, základní věc, kterou je potřeba pochopit. Já bych si tak studentsky pomyslel, že štěstí je naplnění citových a sociálních potřeb. Základních. A to jsme u druhého pohledu právě na štěstí, že štěstí určitě je nějaká hierarchie takovýchto jakoby stavů, do kterých se můžeme dostat. Určitě pro mnohé lidi štěstí jako absence neštěstí. Jo? Štěstí jako spokojenost ve smyslu nic mě nebolí, nic mě netrápí, nejsou žádné problémy. Dýchám, chodím, jsem s někým ve vztahu, nebo naopak nejsem, ale jsem. Ano, a mám uspokojeny základní potřeby a mám uspokojeny i některé třeba vyšší potřeby. Problém je samozřejmě ten, že v tomto světě, dokud žijeme, tak nikdy nebudeme ve stavu, který bude permanentně bez problémů. To znamená, že pořád se budeme v tomto štěstí cítit ohrožení, že skončí. Jo? A druhá věc je to, co znají manažeři štěstí ve firmách nebo HR manažeři. Snažili se firmy být fikané a přijít s tou teorií, že když se udělají průzkum zaměstnanců, s čím jsou nespokojeni, co jakoby je štve v práci, odstraní tu nespokojenost, takže ti zaměstnanci budou šťastní. A zjistili, že těmi prostředky, tomu se v té teorii říká ty hygienické prostředky, to znamená třeba výše platu. Jo? Tak oni jsou nespokojení z výší platu, dostanou takovou výši platu, aby byli spokojeni, ale to, co se u nich stane, je, že oni přestanou být nespokojeni, ale nestanou se šťastnými zaměstnanci. A proto, aby se stali šťastnými, je úplně jiná sada faktorů, a to už potom... Kterých? Velké množství, ale jsou to faktory, které spíše souvisejí s vnitřními aspekty práce, to znamená, jak ji vidím, jak ji vnímám, jakou mám svobodu, jakou mám autonomii, jaký v ní vidím smysl, nikoli s těmi vnějšími. Ale to už není teď naše téma. Jenom chci říct, že odstraněním nespokojenosti se dostáváme na strašně důležitou úroveň. Určitě třeba v léčbě duševních nemocí
mnoho lidí po ní touží a vůbec bych ji nesnižoval. Ale toto je pouze nějaký stav absence problému, ale absence duševní poruchy nebo absence nemoci. Absence nemoci neznamená zdraví, že? Zdraví je víc. Pak mě napadá, jestli nebo nakolik souvisí štěstí, pocit štěstí, pocity štěstí s tím, že mám pocit, dojem, anebo je to tak skutečně, prožívám to, že žiji naplněný a smysluplný život. A že mám vůbec odvahu si tu otázku položit. Velice, velice. To už jsme u těch vrchních, když se bavíme o nějaké hierarchii štěstí, tak pojďme postupně. No, to asi nemám takto úplně připraveno, ale dole bude takové to štěstí, určitě ta absence neštěstí. To znamená, nic mě nebolí, nemám zásadní problémy, vlastně takové to nemám si na co stěžovat. Mnoho klientů s tím přichází, jo? Říká na začátku, pane Špeku, já si vlastně nemám na co stěžovat, no ale jsou že, v té poradenské situaci, to znamená, chtějí víc. Potom je to takové to štěstí, o něco výš bych řekl, toho plného žaludku, jo? To hedonistické štěstí, uspokojení těch nižších potřeb. Taky asi to nemůžeme moc kritizovat, ale nedá se tam dosáhnout takové to zaměření na ty základní potřeby. Jo, jídlo, pohoda, bezpečí, klid. Sex. Sex taky k ním patří, určitě. Jo, určitě je to, a všechno to jsou velké instrumenty uspokojení, ale hledat v nich hlubší štěstí, to je to vlastně, na čem funguje ta konzumeristická kultura. Že ona nám neprozradí, že je potřeba opustit tu nižší rovinu a jít na tu vyšší, ale vysvětluje nám, zesilujte tu nižší, jo? Uspokojujte ji rafinovaněji, více jídla, lepší sex a tak dále. Jak se podepisuje na nás to, že často čteme, že být šťastný znamená koupit si nějaké auto, nebo zubní pastu určité značky, nebo telefon určité řady. Zkrátka, jakoby to štěstí bylo začarováno, zakleto v určitém hmotném světě. Protože když si pustíte nejen televizi, ale zkrátka ze všech reklam to řve na nás, ze všech stran, budete šťastní, když. A tam si můžeme doplnit cokoliv z hmotného. A na druhé straně to hmotné podporuje i ten jazyk, kterým na nás mluví politici, kteří se vyjadřují častokrát v ekonomických pojmech, v číslech a zase se to dostává k tomu jako základnímu pocitu štěstí. Budeme šťastní, spokojení, když. A teď tam máme růsty a poklesy a spoustu inflace, deflace, pojmů, z kterých jde na mě hrůza. Jakoby se to štěstí zdrclo jenom do toho hmotného. Ano, a to je přesně, neříkám, že produkt, ale souvisí to velice těsně s 20. stoletím a opravdu s tou filozofií konzumerismu, která především po druhé světové válce v západní Evropě, ve Spojených státech převládla. Že máme mír a štěstí teď bude to, že ekonomika rostla, že obrovsky v 50. letech a štěstí bude právě to rafinovanější, lepší, větší uspokojování těch základních potřeb, i těch ekonomických, toho výdělku a tak dál. Zase nic na tom není špatného. Jo? Vždycky se musíme, v té psychologii platí, že ta věc samotná je v pořádku, pokud je přiměřená. Jo? A myslím si, že je v pořádku, že každý z nás má nějakého koníčka, řekněme, že někdo má raději jídlo, více si ho vychutná, někdo raději má ten sex, někdo rád pije pivo třeba. Je to v pořádku, je to zdroj uspokojení, ale problémy, a to jsou ty nejnižší potřeby, a pak jsou ty vyšší, o kterých vy hovoříte. Takový ten tlak na bezpečí. Já bych řekl ještě trošku vyšší, nejenom ty politické kampaně nebo takové ty marketingové kampaně. To jsou spíš denodenní a teď ať diváci odpustí keci, s kterými jsem konfrontován. Politické a zároveň sociální obecně, protože ty sociální představy štěstí, protože to je nejenom toto, jo, když bude dobré HDP a určitá inflace, ale jsou to ty tlaky kulturní, to znamená štěstí jako kvalitní značka auta, štěstí jako dělám to, co dělá ta moje vrstevnická skupina. Jo. Už máš hypotéku, už jsi ženatý, už máš 2 děti, už jsi v takové a takové pozici. Je to různé, že? Někdo zaměřený více na slávu, někdo více na moc, někdo více na peníze, ale je to, nebo potom děti, to, když se pak maminky dostanou do toho světa maminek, no to je obrovská sféra sociálního srovnávání. Jo? Kdo je více bio, nebo kdo je více takový a takový v té výchově podle nějakého bestselleru. Neunikne tomu člověk, pokud tuto hru hraje, tak v žádné sociální roli.
A zase neříkám, že to je špatné, motivuje nás to, drží to společnost určitým způsobem, vytváří to nějaké sociální motivy v základu, protože jinak by mnoho z nás asi se samo sebe nepřesvědčilo, aby do práce chodilo, kdyby tady tu hru nehráli. Ale zase, když převládne a stává se hlavní filozofii štěstí, je to pořád někde uprostřed na té hierarchii, tak se stává nebezpečnou samozřejmě. No jo, ale pak tady máme lidi a není jich málo, kteří žijí pod hranicí chudoby a kde vůbec tohle to neplatí. Tam může být štěstí to, že budu mít co dát svému dítěti na svačinu, že budu schopen zaplatit oběd. A to jakoby ta většinová společnost, nebo abych takhle nepaušalizoval, řada z nás nerada o tom slyší, že vůbec takový fenomén tady je. Vytěsňuje se. Rozhodně to tak je a pochopitelně je rozdíl, když člověk hůře ekonomicky sociálně postavený bude žít ve společnosti, ve kterém on nebude výjimka, to znamená někde v Africe nebo v nějaké chudé asijské zemi, tak protože to je pak ten častý argument, že člověk si zajde do třetího světa a řekne, no oni tam ti lidi jsou vlastně šťastní, oni se usmívají, jo. Za prvé tomu tak moc není, protože všechny výzkumy sociologické, psychologické toho well-beingu v těchto zemích ukazují, že ten pocit spokojenosti teda je velice špatný. Takže je to trošku spíše jenom nějaký zvyk v chování k druhým lidem a my si promítáme, že jsou šťastní. Ale určité jádro to má, že skutečně někteří chudší lidé dokáží být šťastní samozřejmě, nebo lidé v chudších zemích. Ale... A já se bavím o finanční spíše tísni. Právě. O tísni. Právě. Nebavím se o chudobě, kterou vnímám jako něco docela jiného, ale o tísni, kdy jsem otcem samoživitelem, matkou samoživitelkou a jsem na tom tak, že skutečně třeba nemohu už svým dětem, ne že dopřát tábor, ale nemůžu mu zaplatit ani obědy. Teď jsem tomu právě chtěl přijít, jo? Že je to vázáno na tu kulturu, ve které žijí. To znamená, pokud to bude norma, pokud v tomto bude většina lidí, tak samozřejmě, protože to sociální srovnávání platí i tady, tak já určitým způsobem se budu cítit méně na tom špatně. Budou daleko větší prostředky vzájemné pomoci. Pokud jsme všichni na tom špatně, všichni jsme v nějaké tísni, budeme si více pomáhat samozřejmě. Nebudou vznikat ty teorie, oni se za to můžou sami a tak dále. To znamená, záleží na tom kulturním kontextu a chudoba nebo finanční tíseň v bohaté zemi je vždycky psychologicky daleko větší problém, než v této společnosti, ve které potom reprezentujete větší vrstvu lidí. Takže je to platí to problém. I o komunitách, nejenom o společnostech, o státech, ale i třeba o komunitách. To znamená, pakliže žiji v určité komunitě, tak potom to není pro mě tak zátěžové, když třeba ta komunita je, dejme tomu, chudší a dostanu se už do té tísně zmíněné. Ano. Je rozdíl, když ten propad je velký. Je rozdíl v té dynamice, že pokud se dostanu do toho propadu, to je to nejhorší. Pokud v něm žijí dlouhodobě, většinou si vytvoří mechanismy zvládání i té nepříjemné situace. Že lidi, kteří jsou třeba chronicky nemocní a třeba těžce nemocní ve smyslu, že opravdu je ta nemoc zásadně omezuje, psychologicky se s tím naučí nějak žít a jejich vlastně pocit toho štěstí nebo radosti nebo spokojenosti bude často větší než ty, kteří propadnou najednou třeba do mnohem banálnější choroby, ale nejsou na ní zvyklí. Takže samozřejmě je to tak. Tak a teď pojďme si tedy definovat to štěstí pro Českou republiku, společnost, naši společnost, naši kulturu v 21. století. Co vy osobně i z té praxe považujete za štěstí? Já vím, že teď můžete říct, no a myslíte štěstí zase v jaké společnosti, v jaké věkové kategorii a teď v jaké profesi. Můžeme se vyhnout pop psychologii a takovým těm klišé a říci, čím je podle vaší praxe štěstí? U nás. Jo, u nás je, řekl bych spíš v tom západním okruhu nebo v té západní civilizaci. Znovu říkám, že možná se budu trošku opakovat, nepodceňuju to štěstí z těch středních vrstev tady té hierarchie, o které jsem hovořil. Takže určité definice, opravdu to štěstí, té ekonomické jistoty, sociální jistoty, to znamená vztahu, práce, svobody, zdraví pochopitelně a nějaké sociální sítě, že? Je velice důležité ale řekl bych spíše pro spokojenost, protože ta naše zkušenost 20. století, kdy se všechny tyto faktory obrovským způsobem nepředstavitelným pro předchozí generace zvedly,
neznásobila štěstí, prožitek štěstí a ten stav štěstí. Zase nelžeme si. Jo? Takže je to důležitý faktor, který vede k určité spokojenosti, který já vnímám jako daleko snadnější výchozí stav potom pro to dosahování toho vyššího, hlubšího štěstí, protože samozřejmě pokud mé děti budou mít co jíst a vím, že mám zajištěnou lékařskou péči, potom se mi bude snadněji meditovat a rozjímat a dělat všechny ty dovednosti, které potom musím nasadit pro dosažení toho hlubšího štěstí samozřejmě. A v opačném případě mě ani nenapadne, že bych toto mohl dělat a ani to nevyužiji, protože nebudu mít prostředky na psychoterapii, nebudu mít ani čas, ani náladu, ani prostor pro to, jak si naplňovat to všechno, co patří třeba do psychohygieny. Tady ještě vůbec nehovoříme o nemoci. V těch hlubších vrstvách je štěstí čím, abychom se dostali k těžké době. V těch hlubších vrstvách. Ještě jeden pohled, který jsem nezmínil, ale podle mě strašně důležitý, naštěstí, možná mnoho z vás ho zná, je opravdu ten úplně jeden z prvních v evropské kultuře, který si neseme jakoby z antiky, a to je ta obrovská změna toho poprvé, nebo nejprve bylo štěstí co? To je to štěstí, my to v té češtině pořád máme, jako mít štěstí. Jo? Ofous jsem unikl, spadl za mnou kámen, nebo vyhrál jsem v loterii. Jo? Štěstí jako něco, co přijde zvnějšku. Jo? A tam s tím souvisí ty mytologické koncepty těch sudiček a toho osudu a tak dál. A potom přišlo něco neuvěřitelného, co ještě jsme nepochopili vůbec dodnes, za těch 2,5 tisíc let. Jo? Vystoupilo to trio těch filozofů, že? Sokrates, Platon, Aristoteles. Napsalo pár knih a my to dodnes komentujeme, že bon mot, že veškerá filozofie stále je pouze komentář k tomu, co tady Aristoteles zanechal. A on skutečně, nebo tito 3 filozofové skutečně najednou mění, zásadně obracejí ten pohled a říkají, ne, štěstí je ctnost. A my bohužel v naší moderní době a v moderním jazyce nechápeme, co je to ctnost a představujeme si, že to je něco takového, takové svatouškovství, jo, nebo takový až snobismus morální, nebo jo. Ale ctnost v tom starém jazyce znamená skutečně nějaká dovednost, kompetence. Jo. Štěstí je, oni říkají, naučená dovednost v mnoha různých, a vůbec přicházet v čem je potřeba se jí učit, to je na půl života, ale v některých, typicky, oni říkají odvaha, že, fortitudo, přiměřenost, moudrost a mnoho dalších bylo v historii filozofie formulováno těchto ctností, ale oni říkají, není to náhoda, není to zvnějšku, je to zásadním způsobem vyformováno vaším rozhodnutím, vaším konáním a tomu, kam budete přiklánět pozornost a jak se budete chovat. To znamená, že oni odpojují, já neříkám, že naprosto, ale určitým způsobem dosažení štěstí od těch vnějších okolností. To znamená, že ano, i člověk, který nemá úplně optimálně ty objektivní podmínky, pořád může pracovat na tom, aby měl odvahu, aby měl přiměřenost, aby měl moudrost a tak dále, a aby pokoru a všechny tyto ctnosti, které oni popisují, že už od antiky. Ptám se teď vás jako Dalibora Špoka. Znamená to, že pokud se budu snažit jít po této cestě, teď už z toho vyplývá, že štěstí v tomto kontextu není něčím, co bych mohl vyhrát, co by mohlo spadnout z nebe. A trpím-li nějakou, a teď v kontextu toho, kde se nacházíme, nějakou duševní nemocí, takže toho štěstí mohu dosáhnout? Mohu 2 způsoby, cestou klasickou a cestou jakoby paradoxní. Jo? Cesta klasická, ta je nejčastější samozřejmě. To je podobně jako s tou finanční krizí konec konců, to je úplně jedno. Prostě spadnu do něčeho, no a v tu chvíli asi není mým primárním cílem budovat štěstí, anebo budovat bohatství. Ne, někde jenom přežít. Přežít. A mít co nejmenší bolest. Ale to je úplně v pořádku. A takhle krůček po krůčku, já nevím, zbavují se závislosti, zbavují se své tísně a postupně musím si poradit nejprve s krizí. Když jsem v krizi, mým cílem není budovat štěstí, spokojenost a tak dále. Mým cílem je dostat se z krize, poradit si s krizí. Toto je případ krize. A jakmile se z ní dostanu, a to je potom jiná sada dovedností, tak musím pokračovat dál, protože jinak do ní zase spadnu, nebo pravděpodobně jí spadnu. A to dál, tak to už je ta pozitivní psychologie, nebo ten seberozvoj, to je už ta cesta k tomu hlubšímu štěstí potom. A pořád mi tam schází ta základní otázka,
která si myslím, že by tam mohla být, neříkám měla, a to je ta otázka potom smyslu života, smyslu našeho bytí. Ano. Protože vůbec položit si je, nebo vyžaduje u mnohých z nás, nebo u některých z nás velkou odvahu. Stejně jako otázka, kým jsem, kam směřuji, protože můžeme taky zjistit, že nepřichází najednou žádná odpověď, že jsme jakousi lodí na moři a nevíme, kam plujeme, nevíme, jak ta loď vlastně vůbec vypadá. Přesně tak, přesně tak. A už jsme na vrcholu té pyramidy. To znamená, teď jsme byli ty ctnosti, ty dovednosti, ty kompetence, jo, pokora, moudrost a tak dále. To předposlední patro. A to nejvyšší patro, které nelze vynechat, když chceme jít do hloubky, je přesně toto. To znamená smysl. Jo, jaká oblast naší kultury se zabývá smyslem, že? No, spiritualita samozřejmě, že ta odpovídá od začátku. A psychoterapie. Psychoterapie taky dá se říct, že určitá asi nemají tak, určitá část nemají tuto ambici všechny, ale některé ano, že? A takže samozřejmě potom v jednu chvíli se i tyto otázky dostaví a to je pak ta paradoxní cesta. Pardon, já jsem ještě vlastně to neřekl jste to paradoxně, takže že ta nejčastější, jak vybřednout je takto, ale potom je skutečně paradoxní, která není na povel. Ta se nepovede každému, ale nedá se na ní dát návod, ale skutečně jsou lidé, kteří jakoby se ze své třeba, buď to v té tísně objektivní, sociální, ekonomické nebo duševní, dostanou skutečně zkratkou, jo, tím, že oni najednou třeba, já to možná, no, potom řeknu, ať nezabíhám, oni v ní uvidí smysl, jo, nějaký hlubší v té své nemoci, ale jakoby ne takový jako popsatelný, opravdu je to něco, kdy vlastně oni často dokonce se nezbaví ani zcela symptomů té nemoci, jo? Třeba té úzkosti často to je, jo? Ale v momentě, kdy opravdu spatříte smysl, nebo jinak, nebo máte nějakou třeba hlubší duchovní praxi a dokážete meditovat, opravdu s tou myslí pracovat tak, že ji uklidňujete, tak někdy je vidět na těchto lidech, že jakoby oni tu úzkost mají, ale dokážou ji sledovat trošku z toho povzdálí. To, co učí ty mindfulness cvičení. To znamená, symptomy jsou, ale mě už to méně vadí. A teď, když, promiňte, vy jste ještě něco chtěl dodat? No a je to podobný, možná lépe pochopitelný příklad pro nás je vážná nemoc. Jo? Ten paradoxní, taková ta zkratka. Jo? Představte si, dostanete opravdu jste diagnostikováni vážnou nemocí, velice vážnou, jo? Že půl roku máte horizont života třeba. A znamená to, že už nebudete šťastní? Jo, to je tíseň vlastně, že? Obrovská. Ale pokud jako znáte, nebo mohli jste doprovázet, nebo znáte příběhy takto těžkých pacientů, oni vám často, když překonají samozřejmě ty první fáze toho šoku a toho popírání a všechny ty fáze, jak prostě je známe, a akceptují ten stav, tak oni vám řeknou, já jsem šťastný každé ráno, že se probudím, jo? Já jsem šťastný, že zasvítí slunce. To, co často my se nedokážeme naučit, protože jsme přehlcení těmi věmi a tím bytím v tom pohodlí. To znamená, a to je a ne každý, samozřejmě, ne každý nemocný takto nebo v takto zoufalé situaci se do toho dostane, ale jsou takoví, kteří udělají tu zkratku a vyletí z neuspokojení té nejnižší potřeby, nebo jedné z nejnižších toho zdraví, jo, která není uspokojena, vyletí až úplně nahoru díky tomu. Jo. Toto jim pomůže k tomu duchovnímu vlastně, nebo tomu spirituálnímu, nebo jak to nazveme, proniknutí strašně blízko k tomu smyslu, že? Takže štěstí je jakýsi velice individuální, složitě popsatelný stav, který můžeme zažívat, pakliže si najdeme svou cestu k smyslu, ten smysl naplňujeme, odevzdáme nějakou práci, nějakou aktivitu ve prospěch toho smyslu a v tom všem je obsažena ještě všímavost. Teď nemyslím nutně praktikování mindfulness, ale toho, že si všímám. Všímám, že můžu sedět, i když prší, že se můžu nadechnout a třeba, že můžeme být šťastní nakonec i z toho, že se to tady na nás nezřítí. Na straně druhé, pane magistře, žijeme, protože ta půl hodina je vyhrazena tomu, čemu se říká těžká doba, to je další, a tady už bych nepoužil mediální klišé, protože nedaleko od nás umírají děti, zkrátka umírají lidi, nevinní, kteří se nezapojují do žádného konfliktu, zkrátka zuří tady válka. A zase jsme u těch ekonomických pojmů, řada z nás má velké obavy z budoucnosti,
žijeme v těžké době? A nebo je to spíš doba, která nám přináší nějakou výzvu nebo řadu výzev? A nebo možná obojí? Obojí a my subjektivně cítíme, že je to těžká doba, protože jsme do ní sestoupili z lepší doby. To je to tež, o čem jsme hovořili před chvílí. To znamená, určitě, když se podíváme na evropskou historii, každých 20-30 let tady prošla válka, obrovská, že s obrovským počtem mrtvých. První světová, druhá světová, prusko-rakouská, jdeme pořád do minulosti a mor a tak dál. To znamená, těžká doba tady byla vždy, ale my jsme si zvykli samozřejmě na dobu lepší a proto subjektivně ten propad cítíme daleko hůř. Jak se vnitřně vyrovnat s tím a mám vůbec právo na to štěstí ve chvíli, kdy vím, že je tady nemalá skupina, nebo je tu určitá skupina lidí, kteří se nacházejí v tísni. Teď mluvím o České republice, která je ještě, když jsme u té tíseň vytěsňována na okraj. Politici se tváří, ano, někdo chudý tady je, ale že jsou tu opravdu lidé v tísni, jako by tu nebyli, že pár set kilometrů opravdu za rohem od nás je válka, kde umírají naprosto nevinní lidé, tak já si v takovou chvíli můžu říct, zasloužím si být vůbec šťastný, mám na to právo, mám na to nárok. Štěstí není zásluha, jo? Štěstí je opravdu, jsem o tom přesvědčen, jakoby jeden z našich cílů, jakoby našeho lidského života jako humanity. Všichni po něm toužíme a je to nejenom jakoby sobecká záležitost, je to to, co to lidstvo zlepšuje. Představme si to takto, ta otázka by mohla být položena, máme tady my si dělat plastické operace a operace nějakých nežidů, nebo když v Asii nedokážou poskytnout základní zdravotní péči a umírají tam lidé na banální choroby, jo? Nepřesuneme všechny ty lékaře tam, jo? To znamená, jako nesrovnáme tu společnost a nebudeme pokračovat teprve tehdy, když ti nejchudší se dostanou výš. A ta odpověď i ekonomicky, sociologicky, psychologicky je prostě jednoduchá. Nedá se to udělat, protože ta společnost by se okamžitě zhroutila a přestala by mít prostředky na to, řešit tu válku na Ukrajinu, řešit tu finanční tíseň lidí tady v Česku, řešit ten třetí svět, protože to, že my, kteří jsme na tom líp, chceme dosahovat svého štěstí, tak to není sobecká záležitost, protože součástí toho hlubšího nebo vyššího štěstí, nebo je samozřejmě přesah k druhým lidem a nějaká tvorba, nějaký smysl. To znamená, že tím to je nejlepší způsob, jak ten svět přetvářet. Jinými slovy, vy mi říkáte to, že si dovolíme být šťastnými a třeba se je ještě k tomu přidám radovat, prožívat krásné věci a tak dál, pečovat tedy o sebe, o svou duši, tak tím spíše můžeme pomáhat a to platí o ty lidi, kteří jsou několik set kilometrů od nás, ale i několik metrů od nás. A to někdy doslova, protože můžeme mít někoho nemocného, velmi nemocného v rodině. Nemusíme ani chodit do těch skupin lidí, kteří jsou v té tísni, o kterých byla řeč a jsou jakoby imaginárně daleko. Vytváříme tím kapacitu, je spoustu cest, jak to pomáhá, ale jednoduše, jo? Vytváříme tím kapacitu v sobě, kapacitu je nejenom jako, že máme potom více prostoru na to jim opravdu reálně pomoci, nejsme vyčerpaní, nejsme frustrovaní, tato kapacita je důležitá, jsme radostnější, zase z této pozice se pomáhá lépe, ale je i kapacitu v tom poznání, opravdu v té moudrosti, což je ta ctnost, to znamená v tom, že poznáme, že hlubšího štěstí skutečně dosáhnu ne skrze ten řízek a skrze ten plný žaludek, ale skrze to, že se něčeho vzdám a přesáhnu se k druhým lidem. Jo? To, co můžeme dokola jako klišé omílat, ale pokud to neprožiju jako opravdu fundamentální prostředek vlastního štěstí, tak tomu neuvěřím. Na druhou stranu ta otázka, jestli mohu být šťastný v této době, která je takzvaně těžká, jestli si to mohu dopřát, tak tu byste si mohl klást společně s vašimi kolegy psychoterapeuty, psychiatry dnes a denně. Mohu si dovolit být šťastný, když mám tolik nešťastných lidí vlastně na starosti a pomáhám jim a teď poslouchám ty osudy častokrát jako velice, nebojím se toho slova, strašidelné, nebo spíš strastiplné a teď tam můžeme hledat různá jiná synonyma, no tak to byste za chvíli asi nikomu nepomohli, protože byste sami se propadli do velmi nehezkých stavů. Ano, je to vlastně ta psychohygiena psychoterapeuta nebo psychologa samotného je vlastně jeden příklad tady toho, o čem hovoříme, jo? Že já se musím nejprve postarat o sebe,
o svůj klid, o své kapacity, abych potom mohl pomáhat druhým. Jo? Taková ta pořád omílaná metafora, když letíte letadlem a poklesne tlak, spadnou ty masky, tak vy nemáte nasadit masku svému dítěti, ale nejprve sobě a potom svému dítěti. Což platí v rodičovství. což platí ale v celém životě a to je princip toho štěstí, jo? Toho budování štěstí. To není sobecké zabývání se sebou, to je to, že skrze hlubší poznání světa, což je součást těch ctností nebo těch dovedností, které vytvářím, tak skrze toto hlubší poznání světa, hlubší vztahování se ke světu, já tomuto světu více pomáhám z té pozice, ve které jsem. Jo? Někdo z pozice technika, někdo z pozice zdravotníka, někdo z pozice ajťáka, ale pomáhá přetvářet ten svět, protože je šťastnější. Na té hlubší úrovni, nikoli na té sobecké. No? Když byste měl závěrem se zamyslet nad tím, jak uvažovat, a tu otázku znovu zopakuji, to, jak se jmenuje ta naše, nebo byla pojmenována ta naše dnešní půlhodina, jak být šťastný v těžké době. Tak co vás napadá, když setřeme z toho, nebo opustíme to mediální klišé, to, co tu zaznělo, je důležité a dát na to důraz. A jestli byste mohl říct pár slov k tomu, s jakými tématy odcházet odsud. A aby tam bylo i trochu té naděje, která je bez pochyby pro nás důležitá, trochu toho smyslu. A ještě se přimluvím za všechny z nás, kteří trpí nějakým duševním onemocněním, protože ono se velice často stává, že vy se snažíte, poctivě se snažíte, pracujete na sobě a bum, a jste zase na začátku. A tam mi to trošku jako nesedí, to, co jste říkal. Když tak to připomeňte, ještě se k tomu... A zlobím se. Otázka byla dlouhá, takže nevím, jestli úplně jsem to bylo jenom taková úvaha. Ale řekli jsme to, co já považuji za super důležité, že z tísně, z krize se nejprve vychází ve smyslu poradit si s krizí a pak až jdu dělat něco jiného. To je jeden postup a ten už nechci opakovat, ale považuji ho za důležitý samozřejmě. Ale druhý je ten, a teď právě chci být trošku paradoxní a trošku kontrariánsky na takovou tu těžkou dobu, jo? Těžká doba nám paradoxně určitým způsobem může pomoci, může být určitou zkratkou k tomu hledání toho hlubšího štěstí. Jo? Protože chápu, jsou lidé v těžké situaci, všechno chápu, ale když chci dosahovat štěstí v bohaté společnosti, co budu dělat prvních 10, 20, 30, 40 let? Jíst ty stejky, kupovat ty auta, pořizovat ty milenky, ty hypotéky, jo. A dost dlouho mě to bude sytit, dost dlouho budu šťastný, skutečně, jo. A potom však vidíme to okolo nás, mezi ti bohatí, ty miliardáři, až takhle na stáří potom začínají zakládat ty nadace. Možná jenom, aby schladili svědomí, nevím, možná, ale zjistili, že tudy cesta nevede. A v momentě, kdy nemám toto k dispozici, protože jsem v nějaké tísni a nemohu si to dovolit. A ta tíseň nemusí být jenom ekonomická, celospolečenská, ale může být to právě tíseň té duševní poruchy, která mě utěsňuje a která mi zabrání jít úplně všude a dělat úplně všechno a pracovat na plný výkon 12 hodin denně. Ale z té úzkosti je vždycky zkratka k tomu nejvyššímu štěstí, protože když nemám peníze a potřebuju, řešit problém s nemocným dítětem, co budu dělat? Nemůžu vzít ty zdroje jako bohatý člověk a hodit je tam a zaplatit si lékaře a tím nevybudovat žádnou kompetenci. Já musím jít a někoho přesvědčit nebo někoho požádat o pomoc a tím už buduju nějakou kompetenci, možná sociální kompetenci, možná pokoru, jo? Ale najednou se učím to, že jeden ze způsobů, jak dosahovat štěstí na světě, není jenom uplatňování mých bohatých zdrojů, ale třeba to, že musím upozadit své já a někde se pokořit. Ale to je hodně důležitá zkušenost. Je to jeden příklad. Jo? A takových může člověk zažít celou řadu díky tomu omezení, díky tomu, že nemá ty zdroje. Takže díky tomu, že když nemáte ty zdroje, můžete často vystoupat potom k tomu, co je hodnotnější, důležitější. A mnoho lidí vám to nakonec řekne, jo? Že k čemu peníze, hlavně, že máme vztahy, že máme zdraví. A v tom už vidí, jasně, je to taková banální věta, ale v tom už vidíme to, že jsou tady jako větší hodnoty. A v momentě, kdy k ním vystoupáte skrze tu tíseň, tak vynecháte všechny ty nižší patra pyramidy, ne protože to není pokušení a protože nejsou lákavé, ale protože na to prostě nemáte. A možná ten mentální stav na to nemáte, no tak musíte stoupat výš. Aha. Ptal jsem se na to, když se to cyklí. Když se ve mně cyklí to, že já udělám
co mám, nejenom to, co mi řekne psychiatr, opustím nemocnici, psychiatrickou, docházím na psychoterapii, opravdu se snažím, no a pak se ta nemoc naplno vrátí. Cyklí se to všem, jo? A někomu se cyklí duševní porucha, někomu se cyklí nějaká, nevím, závislost na něčem, že na alkoholu, na té moci, nebo na čemkoliv. Prostě bojujeme, jsme nějak udělaní a bojujeme se svými slabinami. A ten boj s těmi slabinami často se zdá, že je pořád dokola. Ale na základě utkávání se s těmito slabinami my budujeme ty kompetence. Na základě toho, že jsem, nevím, narcistní, buduju ty kompetence třeba té pokory. Jo? To si neprotiřečí. Já o to víc, o co jsem pyšný a propadám se do té pýchy, si uvědomím třeba každý večer, já jsem zase byl dneska pyšný, to je strašný. Jo? A ten cíl není vykořenit tu pýchu. Ten cíl je sívít, nebo ten narcismus, nebo nutně, někomu se to povede, někomu ne. Ale více si to uvědomuje. A to, že si to více uvědomujete, znamená, že více měníte své chování vědomně. A to už je ta pokora. Pokora není to, že nemáte myšlenku na pýchu. Pokora je to, jak se zachováte konkrétně v daný okamžik. Takže problém s tím máme všichni, ale někdo v horizontu duševní poruchy, někdo v horizontu úplně jiných dimenzí života. Jo? Někdo v horizontu třeba tělesného omezení. Ale všichni takto bojujeme a jsem o tom přesvědčen, jo, že ani ta ve mně to hrozně moc bojuje a říkám ne, ale rozumím vám. Duchovní nebo cesta za tím štěstím není maraton. My jsme pořád na začátku, že? Můj oblíbený Benedikt z Nursie, který autor takových regulí pro ty benediktínské mnichy, někdy v 5. století to napsal, tak on tomu dal podtitul Malá kniha pro začátečníky. No a teď se ptají, někteří už si myslí, a to je vlastně manuál, jak mají žít benediktínští mniši. 1500 let se tím řídí, jo, a pořád to čtou dokola a vybudovali na to obrovský, že jo, tisícihlavý řád a ovlivnilo to polovinu Evropy, protože podle toho byly preambule univerzit, cechů řemeslných a tak dále. To bylo obrovský to mělo v historii význam a pak se někdo zeptal, a co my pokročilí, jo? To je pro začátečníky. Myslím, že pár rad pro začátečníky se to jmenuje. No a ta odpověď je ta, že není žádná kniha pro pokročilé, protože nejsou žádní pokročilí. Pořád se potýkáme s tím též, akorát z hlubších nebo z vyšších úrovní, jak chceme. No. Nevím, jak vy, já se s tím budu muset srovnat. Ale je to velmi inspirativní. Pane magistře, čas se naplnil, poprosil bych závěrem. Vy jste říkal, štěstí je ctnost. Co byste k tomu dál doplnil, k tomu šťastnému životu, až se lidé zvednou a budou odsud odcházet? Nad čím se tedy zamyslet, pakliže budu uvažovat o šťastném životě a o svém štěstí? Určitě, že je to dovednost, to znamená kompetence, že ji můžeme budovat, že se buduje dlouhodobě a že se buduje právě na základě setkávání se s těmito problémy, které nás budou pořád neustále dohánět a někdy budou stejné, někdy budou jiné, ale nebude chvíle, kdy nebudou. Ale utkáváním se s nimi budujeme ty kompetence, které potom postupně nás zanesou do jiného životního, do jiného stavu jakoby prožívání těch problémů a prožívání těch nemocí a prožívání těch situací. A to je dost blízko štěstí už. Jo? A druhý takový bod je, že jak jsme si tady hovořili o té hierarchii, to znamená štěstí jako absence neštěstí, základní potřeby, plný žaludek, bezpečí, sociální srovnávání, kompetence, ctnosti a spiritualita. Tak intimita ještě a obětí. Taky, to je ta střední úroveň. Tak všechny ty úrovně, že jsou důležité. To není tak, že ty ostatní škrtneme. Jakmile ty ostatní škrtneme, tak si nemůžeme si hrát na ctnosti, když nebudeme najezení samozřejmě, nebo nebudeme mít uspokojení základních potřeb. Ale nesmíme zůstat u těch nižších pouze. Jo? To je ta přiměřenost. To je ta aplikace té ctnosti. Přiměřenost je právě v tom, že každá z těch oblastí nás má ovlivňovat pouze určitým způsobem. Pokud by vás tato problematika ať už zajímala nebo přímo trápila, což se může překrývat, tak jistě můžete vyhledat nejenom pomoc pana magistra Špoka, ale i jeho dalších kolegů, protože v psychoterapii, zvláště té orientované na smysl,
našeho bytí můžete tyto otázky přesněji definovat pro sebe a hledat odpovědi. A je to něco, co se nám v životě bez pochyby vyplatí. A pan magistr Dalibor Špok, děkuji vám. Děkuji moc. Díky.